Tak dobrý den, dneska spolu s Miss Czech Republic tady fotíme nové profilovky dívek TOP 11. Tak já hlavně používám Nikon, protože se mi líbí fotit s Nikonem. Také tady používám zábleskové světla. Moc se mi líbí, že jsou jakoby zavěšení, takže pro mě jako pro ženskou je s nima jednoduše zacházet. Pracuje se mi tady dobře, měla jsem dobrou asistenci na začátku, poradili mi se vším, ukázali mi pozadí, co tady všechno mají. Mají tady taky kavárnu, takže si můžete dát kafe, takže určitě se mi tady pracuje moc dobře a vřele doporučuji. Megapixel. Největší na foto a video.